Čus, Mára, zase pro, že je, takže všichni chtěli teďka pokračování, takže jak vidíte, jsem tady opět v Ohio. Zkusím teďka letět helikoptérou. Ne! Takže lidi, jak vidíte, opravdu se mi to nepovedlo. Tady je nějaký cápek, máš problém. No pojď, ne, pojď. A jak vidíte, já teďka půjdu. O ne, oni jsou zaseklí. Počkat, já udělám takovej epický prank na Raše. Já mu jdu despawnout vrtulník. Tak nic. No takže, já jdu teda zkusit letadlo. Ne, pojď. Takže. F. I. Tak. Ale i, ne, ne. Letím. O ne. Takhle, letím savka. Tak. Ty vogo, lidi. Lidi, já jsem umřel. O ne, to je fakt děsivý. Takže. Ne, to auto. Pomoc! Lidi! Nahání mě! Elgato! Pomoc! Pomoc! Lidi! On je tady! Ká, lidi, vypadá to, že jsem to asi přežil. Ne! Pomoc! Dobrý, on se sekl. Dobrý. Pojď, ne, lidi, on je zabije. O ne, pomoc, Piggy, pomoc. Ne, o ne, Piggy mě zabije, lidi, tohle je fakt děsivý, jako. No pojď, ne? Tak jo, lidi, jdu se schovat pod postel radši. Jak vidíte, už tady je... Pomoc! Piggy! Pojď, střílem. Tyjo, ta Piggy má tolik životů. Pomoc! Lidi, zabila mě Piggy. Tak jo, tak já si myslím, že já asi budu muset jít spawnout letadlo a zachránit se. Pomoc! Elgato! Tak. Letím. Zed? Letím! Lidi! Jo! Mrtvej! Ne, já jsem taky umřel! Tak jo, aspoň jsem zdržel Elgata. A jak vidíte, teďka... O ne! Elgato! Tokyo driftuje! Lidi! Elgato! Pomoc! Piggy! Lidi! Tak jo, lidi, jak vidíte, musím si teďka spawnout letadlo. Jde po mě Piggy. Tak jo, tak já jdu prostě epicky. Pomoc, Piggy! Tak jo, lidi, já teda jdu odletět.
Tak jo, Z. Letím, lidi letím. Pomoc! On jde po mně. On jde po mně, pojď. Ne, já jsem umřel! Lidi! Tak jo, lidi, tohle je fakt šílený, ale teďka už jen tak neumřu. Pomoc, pomoc, on už je tady. On už je tady. Tak jo, lidi! On je asi zabil. Dobrý, dobrý, žiju. Tak. Pull up. Tak. Ne, já jsem umřel! Lidi, takže tohle je pro tohle video všechno. Jestli chcete další díl, napište do komentů. Čau!